Maybe, I'm not sure if anybody's here for the first time. Somebody here for the first time? Hello. And maybe I'll just make sure that you all know that there is a very big collection of English children's books at this library. My mama velko kolekce knižky v angličtině dětský. More than 1,500 English children's books are here, which were collected by the nonprofit organization Class Acts. So please check out books. Check out books, English books or Czech books, whatever. And I hope you enjoy the afternoon. Tak jsem říkala, jestli jste mi rozuměli, že tady máme víc než... How many times do we ring the bell? Three times. First bell. Ding, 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 ding. In 10 seconds, the English class begins. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ding. Second bell. Ding, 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 ding. In 10 seconds, the English class storytelling begins. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ding. Third bell. More. There, yes, please.
Are you sure you want to eat all that? Please, some more. Thank you. Oh, delicious. Oh dear. Oh dear, Veronica. What? My stomach hurts. No, it hurts. What do you mean? Oh, he should have eaten all that. Very bad, mistress. Maybe, you know what? What? You lie down and a little rest. Okay. And maybe we could play one story to you. A story? Yes. And we can do it. Oh, thank you very much. Today we will perform a little performance about someone like you. Oh. Very hungry. Oh, good. Very hungry caterpillar. Oh, hey, that sounds great. Okay. Let's have a little show. Okay, Lovinska, come here, please. Okay, are you ready for our little show? These are kids from Londinska Basic School. We are boys and girls from class 2C and 2A. Jsme ze druhé C a druhé A z Londinské. Zkusíme vám zahrát jeden příběh. Asi tak se hodinu se cvičilo. The very hungry caterpillar. Okay, are you ready? Yeah. In the light on the moon, a little egg on the leaf. Okay. Now it is. It's Sunday. On Sunday morning, came up and hopped out of the egg came a tiny and very hungry caterpillar. Okay. It is Monday today. Monday. Come here. But he was still hungry. On Tuesday, he ate two bears, but he was still hungry. On Wednesday, he ate three plums, but he was still hungry. The next day was. The next day was Thursday. On Thursday, he had 4 strawberries. But he was still hungry. Oh. Friday, he ate 5 oranges. But he was still hungry. Okay. What is the next day? What is the next day? We have Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. And
Saturday. Okay. The next day was Saturday. Okay. On Saturday, he ate chocolate with cake. Yummy. Oh my god. Cherry. Pie. Salamis. Lollipop. Inside the sausage. Cupcake. Watermelon. Oh my god. That night he had a stomach ache. I will put it down on camera. He had a stomach ache. Okay. The next day was Sunday. He ate one green leaf. Okay. Right. Now, he was not little, and he was not hungry. He was big, fat, caterpillar. He built a small house called Cuckoo around himself like this. Okay? He stayed inside for 2 weeks and then he pushed his way out and was a beautiful butterfly. He was a butterfly. And that's it. Okay. Thank you very much. You see, maybe Mr. Snooze will become a butterfly. What do you do that? Caterpillar. So everybody show me a caterpillar. Filler. And a leaf. So if everybody can show me your leaf and your caterpillar. There's a little caterpillar on a leaf. Chomp, chomp. There's a little caterpillar on a leaf. Chomp, chomp. There's a little caterpillar, there's a little caterpillar, there's a little caterpillar on the leaf. Chomp, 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 chomp. Okay. Thank you. Okay, well, let's see about Mr. Snooze. Let's see how he's feeling. Mr. Snooze. Oh. I feel much better, but wait a minute. Do you know who's in my suitcase? Yes, I will. Let's take a look at who's in my suitcase. Not a wolf. It will be too scary. Oh, I'm so hungry. I'm so hungry. I'm so hungry. About a very hungry wolf.
Yeah. Does anybody know a story about a hungry? Another story about a hungry, hungry animal. Once upon a time, there was a little girl called Little Red Riding Hood. No, Blue. Little Blue Riding Hood. No. Skirt. Little Red Riding Skirt. Yes. Oh, okay. Well, okay. Once upon a time, there was a little girl called Little Blue Riding Skirt. She lived with her mother, and one day her mother said, so his
stomach up. Everyone lived happily ever after. Well, except for the crocodile. Someone totally different. It's not a pohádku, it's not a stejný. Jo. Tak se jmenuje česky. Červená. Červená karkulka, což tady byla. Byla modrá. A sežralý nevlk, ale krokodýl. Okay. Stateční myslivec ji zachránil. That story is based on a version of the story that Johan Hunter wrote, and so we made a little show. So thank you, Zora. Thank you very much. And, your house in! And he huffed.
brother was going? To the market. To the market. He was going to the market to buy himself something for a house. Market! Market! Everything for a house for sale! Excuse us. Whoopsie daisy. Excuse us. We want to build a house. All right. Well, how about some? Hey. Some straw. No! We don't want straw, you crazy! All right. Well, then, how about some? Sticks. Very nice sticks for sale. No! We don't want sticks! We want something stronger. Something stronger? Aha! I have just the thing for you! How about some bricks? Ooh, we'll take some bricks. Oh. So, they bought lots of very heavy bricks, and they worked, and they worked, and they worked, and they worked, until they had a very nice, very small brick house. Ah, well, not soon after, who came along? But who came along? Friend the wolf. Aha! There he is. He was hiding. And along came. See you next time. Thank you for coming.
svým způsobem želám taky takový zdánlivý fiktivní výročí. No, pro dnešní odpoledne připravili si učitelky s dětmi několik, abych tak řekl, produkcí, jo, několik vystoupení, až vlastně, jak jsem viděl, podle toho, že je to i kostýmováno, až, dá se říct, inscenací, jo, to znamená divadelních představení. Takže já myslím, teď přichází tady Nestor našeho divadla, taky našeho divadelního života, Rostě Novák. Vítám rodinu Novákovu, ano, nazdar. A vítám všechny, kteří tady jsou, a přeju vám moc, aby jste jednak tam se potěšili z vystoupení vašich dětí nebo vnoučat, nebo co to tady budete mít, abyste z toho měli radost. A prosím taky děti, které budou vystupovat, aby se ničeho nebáli, protože všichni, kteří tady jsou, je mají rádi, a i kdybyste děti něco pokazili, nevadí. Jo? A ostatní dospělí, co tady jsou, vraťte se na chvilku do těch dětských let, berte to s rezervou, buďte tady nejenom jako diváci, ale taky jako fandové, nebojte se zatleskat, dupat, prostě vykřikovat bravo, to možná, že bychom si to mohli trošičku zkusit, jo? Takže prosím, dospělí, zkuste jako volání bravo. Bravo! Dobrý, a zkuste potlesk. Dobrý. Pískot nebudeme zkoušet, jo? A zkuste ještě, kdyby náhodou bylo něco vlasteneckého, volání nazdar. Nazdar! Dobrý, tak já vám děkuju, přeju vám pěkný odpoledne a nazdar! Strašně moc a Anuška děkuju. Zbavil si i mě nervozity. Vlastně si mi připomněl, já budu tak mluvit a ty můžeš odcházet. Vlastně si mi připomněl, kolik je tady lidí od divadla a od herectví, a já se před váma opravdu docela dost stydím. Takže buďte schovývaví jak ke mně, tak i k dětem. Dnešní den... Ještě tě zastavím, ano. Tady je řada rodičů, anebo zvědavců, pojďte dovnitř. Kteří se nemají kam sednout? Jděte tam, jen pojďte dál, prosím. Na zem, pojďte. Nebo dopředu, lehnout, všechno. Tady vidím vepředu pár volných místeček. Tak, děkuju. Takže ještě jednou vás přivítám. Všichni víte, že naše škola dnes slaví 120 let. My učitelé jsme se proto hrozně moc napracovali. Děti taky. A takže ještě jednou, jestli něco pokazíme, tak se na nás nezlobte. A teď přivítám na pódiu paní učitelku Vendulku Malkovou z 2. B. Dnes a před 120 lety. Snad si všimnete nepatrných
rozdílů. Nejdříve se podíváme na to, jak začíná vyučovací hodina. A ví studente, co tě čeká? Větran Rákovsko. Jau. Dobrý den, studentko, jdete pozdě, jaký je důvod vašeho opoždění? Musela jsem zvětšila šlapat zemí. A ví studentko, co tě čeká? Větran Rákovsko. A mý studente, co tě čeká? Konečně můžeme začít. Současné školy. Milí studenti, naši hodinu zahájíme modlitbou. Přátelé, zapněte si počítače a přihlašte se do sítě. Máme si to zmiňovat na Cčko? Ne, na Ečko a pak to zabekujte. Milí studenti, toto je Bible. Je to kniha, která vám odpoví na všechny vaše otázky. Otevřete ji na straně 160 a přečteme si úryvek z Evangelia svatého Lukáše. Přátelé, toto je Google, který vám odpoví na všechny vaše otázky. Jdu zase na Facebook. Ty a Málko. Vyvarujte se hříšných myšlenek a vraťte se modlitbou. Dejte si pozor na závadný obsah a braňte se antivirem. Určitý posun možná spatříte i v hodinách matematiky. Milí studenti, nyní se proprskáme velkou násobku. Kolik je 9x 12? 108. Kolik je 6x 16? 96. Kolik je 13x 13? 169. Kolik je 7x 19? 133. Kolik je 9x 13? 81. Špatně, kolik je to Edvarde? 117. Ještě jedno pro tebe, protože jsi to neuvol. 10x 11? 101. Špatně, kolik je to Edvarde? 110. Výborně, Beneši, z tebe ještě něco bude. Připravte si kalkulačky. Já jsem si zapomněla.
kdo je zapomněl, může použít mobil a vypočítejte si následující příklady, které máte napsány na interaktivní tabuli. Kdo chtěl to? Tak pojď, Vašíku. Všechno spadne, Klausy. Co s tebe bude? Tak a za moment se podíváme, jak vypadaly takové hodiny hudební výchovy. Milí studenti, nyní si zaspíváme Andulku Šafářová. Připravíme se. Andulko Šafářová. Čurej dovnitř, čurej ven. Řekni si, kam čurat mám.